Předposlední lednový den se veřejnosti otevřela nová Petrov Hall. Moderní sál, který vybudovala firma Petrov, je součástí nového hudebně-kulturního centra. Nový sál vznikl rekonstrukcí staré výrobní haly a v nové podobě nabízí exkluzivní moderní prostory s kapacitou 500 osob. Tento prostor je nový. Co pro vás znamená to, že tady vzniknul? No tak radost hlavně. My jsme rádi, že se můžeme pozvat naše kamarády, spoluobčany, hradečáky, muzikanty, obchodní partnery a máme krásné místo pro setkávání. Petrov Hall je vybavena špičkovou audio-videotechnikou, precizně řešenou akustikou a určen je nejen pro koncerty, ale také konference, vzdělávací akce a podobně. Jaké máte plány s tímto prostorem? Bude se tady hrát pouze klasická hudba nebo i něco jiného? Určitě ne, my máme řadu muzikantů, s kterými spolupracujeme a je to vlastně napříč žánry. Takže určitě se můžete těšit na jazz, opět na swing, ale i na popovou hudbu, takže myslím, že bude z čeho vybírat. Petrov Hall je součástí nového hudebně-kulturního centra, které nese název Petrov Gallery. V objektu si mohou návštěvníci prohlédnout širokou škálu modelů pianin a také klavírů. Nahlédnout do výroby pian, posedět v kafébaru nebo zajít na koncert nebo výstavu. Nové centrum nese tradici rodiny Petrov a je novým kulturním stánkem evropského charakteru.